V tomto článku, který vyšel v časopisu Science, jsou publikována a analyzována data, která byla sbírána více než 25 let po celé Evropě, celkem v 8 státech. A český příspěvek by v podstatě nevznikl, kdyby se i v České republice na tomto výzkumu nepodílelo mnohem více kolegů z dalších univerzit. Pravidelná přemnožování populací drobných bíložravých hrabošovitých hlodavců v intervalu 3 až 5 let na sebe přitahují pozornost vědců již téměř 100 let. Přesto se zatím nepodařilo populační cykly těchto klíčových herbivorů v ekosystému uspokojivě vysvětlit. V posledních desetiletích se navíc zdá, že dochází k jejich útlumu až zániku, který by mohl vést k narušení ekosystémových funkcí. Proto vznikl širší mezinárodní tým vědců z 8 evropských států, kteří společně analyzovali dlouhodobá data o dynamice těchto bíložravých hrabošů. Výsledky ukázaly, že útlum populačních cyklů se neodehrává jen v severských státech, ale také ve Francii nebo ve střední Evropě. Analýzy naznačily, že regulační procesy, které způsobují cykličnost dynamiky, stále fungují a že pokles amplitudy populačního cyklu pravděpodobně souvisí s redukcí populačního růstu v zimním období. Výsledkem jsou stále nižší početnosti hrabošů na konci zimy. Protože jde o syndrom změn pozorovaný na velké prostorové škále a u různých hraboších druhů, je velmi pravděpodobné, že změny dynamiky způsobuje společný klimatický driver. Pokud by toto vysvětlení bylo pravdivé, mohli bychom v budoucnu pozorovat u hrabošů stále delší časové úseky bez zjevného přemnožování, které by ovšem mohlo mít negativní kaskádovité účinky na potravní sítě v ekosystémech. I když fenomén populačních cyklů hrabošovitých hlodavců je zkoumán více než 100 let, přesto se zdá, že porozumění procesům, které v populaci probíhají, zatím není příliš velké a také se ani nepodařilo dojít v rámci vědecké komunity k nějakému širšímu konsenzu o procesech, které tam probíhají. Takže se nezdá, že by další studium populačních cyklů bylo ukončeno a spíš to vypadá, že se bude pokračovat dalších několika desítkách let, než se pochopí podstata dynamiky, pravidelné dynamiky drobných hlodavců.